zmínil jsem ten AZ kvíz. Mohl bys nám trošku, prosím tě, představit, jak to probíhalo pro lidi, co neviděli AZ kvíz s tebou v hlavní roli, jak jste to tam provedli s kamarádem, co pak se tam událo za bizarnost? asi není nic, z čeho bych žil doteď, ale já jsem se přihlásil do AZ a chtěl jsem normálně soutěžit a potkal jsem tam svého kamaráda, tak jsme si z toho trochu dělali legraci a každý jsme eh, domluvili jsme se, že budeme obsazovat co nejvzdálenější pole, aby se nám to jako nikdy nepropojilo, mm -hmm. což vlastně není zase takový naručení do konceptu, mm -hmm. protože tam máš ten časový limit mm -hmm. a já jsem byl asi prvním hráčem, který obsadil všechny ty tři protilehlé rohy a Petr ten zase dělal to, že to jako vybarvoval v řádku pořádce. A dlužno dodat, že mě ta výrazně víc políček než já, protože je Petr chytřejší než já. A štáb se tam hrozně smála produkční, já se, jsem to nezaznal, pak mi to někdo říká, že tam prý křičela, který blbec jim vysvětloval pravidla, protože že jsme to nepochopili. No. Tak to je jako celý, to byl takový drobný žert. Ale je zajímavý, a je to pro mě velký memento, že co, a, a docela jako nová věc, která přichází s tou viralitou a se sociálníma sítěma, že člověk nikdy neví, co z věci, která prostě, kterou udělá jenom tak, jako me mezi řečí, tak co se stane tím jako symbolem, se kterým bude muset žít ještě mnoho let. jo. A třeba u mě je to v pohodě, protože já jsem asi zvyklý s tím žít a jako trochu jsem tušil, že to uvidí lidi. I když jsem vůbec nečekal, že se mě na to někdo bude ptát ještě za 7 let, ale je mě líto lidí, kteří se prostě někde opijou a někdo je natočí u toho a, a, a dá to na YouTube, a, a oni celý život prostě musí žít jako já nevím, kluk, který si přišel hrát s kamením mm -hmm. třeba a mm -hmm. je měho mm ho -hmm. fakt líto. Mm -hmm. A myslím si, že je to prostě tak jako téma do budoucna, který je na naší generaci, aby jsme nějak vyřešili. Jo? A přitom je silně neetický, že třeba ta prima prostě vytvořila kluka s kamením. Že prostě, mm -hmm. no, tak. Mm -hmm. a, mm -hmm. a je tak, že to znám na svým příběhu, ale uh, že už s tím rád. Já tři... Takže to bylo jako virál omylem. Nebylo to vůbec jako plánové, že byste si řekli, pojďme trošku jako vymyslet něco, co, co, nás proslaví. To vůbec takhle nebylo myšlený. Prostě na, na, místě se to vymysleli až. Úplně upřímně. Já jsem, já jsem vlastně vyrost se sociálníma sítěma, protože mě, když mě bylo 15, tak přišel Facebook do Česka. A já jsem si tehdy založil Facebook, protože ho měla nějaká holka, která se mi hrozně líbila a chtěl jsem ji pozvat na rande, tak jsem si udělal Facebook, abych to mohl udělat. A takže stejně dlouho na Facebooku jsem jako jsem. A pozoruju to prostě od úplného vzniku a díky tomu, že jsem tam vždycky byl aktivní a bavilo mě psát, a e, z, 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 tak prostě, jak to dělám dlouho, a by, byl jsem ten jako první uživatel toho Facebooku, nebo mezi ty první vlny, tak jsem na nashromáždil nějaký množství sledujících. A, a potkal jsem se s různýma lidma z různých oborů, který, který jsou třeba trochu vidět s tím, co dělají. A, a, a moje zkušenost, jednak z toho, jak jsem poslouchal, je, a za druhý z toho, jak, jak, jak vnímám ten svůj příběh, je, že když člověk jako hodnotím motivace ostatních, tak je extrémně neúspěšný v tom, že nikdy neodhadneš, proč, co kdo udělal. Mm -hmm. A e, já, já jsem se vlastně nesetkal s tím, že by někdo jako odhadoval mojí motivaci něco udělat, mm -hmm a trefil by se. To prostě netrefí. A v případě toho Petra to byl takový jako forek, že, že jsme, se potkali. A ono nejde naplánovat, že bys někoho potkal jako fáze kvízu. To, to byla hrozná náhoda. Mm -hmm. Takže, nejde naplánovat, jako, že by si chtěl. A vy jste se viděli ještě předtím, nebo jste se potkali až jako přímo vlastně na tom, my jsme při, se znali, s, když jsme byli spolu no, no jasně, ale znali... na, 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 tom herním poli jste se až potkali vlastně spolu, nebo ještě předtím jako někde Já jsem přišel do studia, já jsem přišel do studia a uh, tam. Řekl, čoval, Petře, co tu děláš? <laughs> Souťežit. To by byla sranda, jako, kdyby nás to, na, naplánovat právě sobě. <laughs> ne, to bylo předpolední pauzou, když jsme Aha. tam přišli. Tak v opolední pauze jsme spolušli na oběd a tam Aha. jsme se domluvili. <laughs> Takže. Já, si, já, jsem, já jsem to říkal, já jsem říkal, Petře, to se už nemusí nikdy opakovat, že dva lidi, kteří by se znali, tak uh, by soutěžili proti sobě. Tak to je naši morální povinností lidí, kteří mají smysl pro humor, uh, toho unikátního momentu využít a a no tak, no, tak jsme to prostě udělali, ale vlastně taky, ale přijde mě hrozně hezký, že si člověk nashromáždí nějaký, takovýhle vzpomínky, o kterých jednou bude vyprávět svým vnoučatům a, a já, vám takovýhle drobností spoustu, co jsem, co jsem kde napáchal a zatím většině z nich jste asi nikdy neslyšeli, protože jsem to nikdy neříkal, ale prostě mám to rád a je to, je to součást mého života a přijde že to ten život dělá trochu pestřejší. Třeba jsem se jednou převlek za Jakuba Wagnera a vydával jsem se za něj na jeho přednášce. To bylo v Pardubicích na cestovatelském festivalu, kde jsem byl den třetím a nějak jsme se tak uh, zasekli v hospodě s pořadatelem a on říká, že druhý den bude mít přednášku jakou Wagnera. Uh, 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 oni si nás lidi jako trošku vpletou. Nebo, že jsme blondiatý oba a, a tak dál. A <laughs> není úplně lichotivý, že Jakub Wagner si o 12 let starší než já, <laughs> ale... Uh, každopádně slovo dalo slovo a já se říkám, to by byla taková sranda, kdybych tam nastoupil jako falešný Wagner. A byl mi vyprodaný ten stal tam bylo 400 lidí a skutečně jsme mm -hmm. sehnali rybářský v oblečení a jsme tam přišel, domluvili jsme se s Wagnerem, ten se schoval u zvukaře prostě za pult. A já jsem nastoupil na to pódium jako falešný Wagner a 10 minut jsem tam vyprávěl o svůj dětství. dět. A... Můj táta má rád rybaření, tak o, trošku znám ty to názvo sloví, mm -hmm. um, že jsem dokázal se vydávat za, za rybáře, jako za dětskýho mm -hmm. rybáře. Mm -hmm. A no, tak prostě tak, A pak se to teda po deseti minutách. Tak, tak jsem to, to tady trošku jsme selhali, že jsme se nedomluvili s tou moderátorkou, kdo to má provalit. Tak to trvalo trochu díl, než jsme oba chtěli. <laughs> na konci se to odhalilo. <laughs> Já jsem se přiznala, přišel skutečný jako Wagner. Díky, že jste se dívali celou epizodu tohle podcastu, najdete na herohero.co lomeno tak podcast. A zároveň díky moc našemu partnerovi Kempery za tohle skvělý karavan studio v pohybu, takže pro více informací na kempery.com. Díky. A ciao. Čau. čau.